Kdo ví, odkud se přihnal ten vítr? Ledový, studený, mokrý, nepříjemný, mrazivý, bodavý vítr, který zalézal každému pod kabát. Nedá se proti němu kráčet, jak je mocný, plnou vahou se vám opírá do hrudníku. Skoro si můžete na něj lehnout. Kdyby alespoň bylo tepleji, ale to ne, je mrazivo. Jehličky drobounkých krystalků drze se smělou vehemencí nalezli si cestu pod kabát a teď útočí přímo na kůži. Co se to jen strhlo za vichr? Vy dobře víte, jak dlouhá cesta vás přitom čeká. Krůček za krůčkem musíte vybojovávat a větru vyrvat. Vlastně vůbec nevidíte na cestu. Tvář máte posetu ledovou tříští. Otevřít oči je nemožné. A dýchat teď můžete jen s největším vypětím. Tak, teď se nadechnout a vykročit. Zmrzlá hrouda hlíny, krok. Teď pravou nohou proložit hradbu větru. A teď levou nohou. Úplně stejně dál a dál zamrzlou cestou. Opíráte se o vítr, který se ustálil, nekolísá už ve své intenzitě. Duje mocně a neměnnou silou. Krok pravou nohou, pomalu. Krok levou nohou, znovu. Krůček pravou nohou, znovu. Krůček levou nohou. Stále je to tentýž krok, únavný a pevný krok. Vítr nehodlá zeslábnout. Držíte ten stejný krok. Krok za krůčkem tentýž krok. Levá, pravá, pevný krok. Kolik toho už máte za sebou? Stále beze změny. Jednotvárně a nudně. Krůčky jsou totožné.
vysilující ve své neměnnosti. Čeká vás ještě dlouhá cesta. Její cíl nevidíte. Pod chodidly jen křupe zmrzlá zemina, stejná každým dalším krůčkem. Pravidelná křupnutí a trvalý, monotónní svist vichru. Kůže se ježí tisícerými bodlinkami a únava se stupňuje jako hodinový stroj, stejně rytmicky kráčíte. Tik, tak, tik, tak. Krok za krůčkem, tentýž krok. Noha k noze, krok jak krok. Levá, pravá, krok a krok. To je únava. To je vysílení. Sténa. Tam nejvíc se uhnízdila únava. Nesmírná únava a tíha. Vždyť není možné s nimi hnout. Není s nimi možné hnout. To je váha, to je tíha. Stěžka se jen noha zdvíhá. Kroky jsou čím dál obtížnější a vichr si hvízdá dál svou ostrou ledovou píseň. Nezeslábne, nezeslábne, teď to víte, o teple a klidu sníte. Pokračujete dál, beze změny rytmu, pravidelně, nudně, únavou prosycené tělo. Stehna stěžkla docela a přece stále kráčejí. A znovu pravá, levá, tentýž krok, stejný rytmus, stejný krok. Lítka jako z olova. Ano, jsou jak z olova, táhnou jako podkova. A přitom vytrvale prorážíte tu bariéru ledového vichru v předklonu, tak jak vítr dovolí. Ulevujete svému zmoženému tělu tím, jak se opíráte o vítr. Ležíte na větru. Necháváte si to líbit. Zdá se, že vítr souhlasí. Ano, souhlasí určitě. Vítr souhlasí s tím, že si na něj lehnete. Vždyť ty nohy jsou tak zmožené,
tak slabé, tak slaboulinké, tenounké a přitom těžké. Celé tělo je jako z betonu. Betonové kosti, betonové svaly, ty jsou přece nejtěžší, nejtěžší. Ty jsou přece nejtěžší. Ta chůze vás netěší, táhnout tělo nejtěžší. A tak znovu, stejně dál, neměným tempem, krok za krůčkem, krok a krok, levá, pravá, ten týž krok. Nic se nezměnilo. Vítr trvá. Je pořád stejně silný, ostrý a nepříjemný. Jak ale ty nohy už bolí, to je únava. Ale není to zlé, jenom únava, která prosí o odpočinek. Ale vyjdete dál a dál, vlečete se dál po té cestě. Je stejná a nudná, promrzlá a křehká. Jde na vás spaní. A ještě dva krůčky a jste na místě. Příjemné červené světlo. Teploučko. Je to tichý pokoj, příjemný, lehce voňavý. Teď máte lehký pocit. Ta únava v každé buňce, ve všech kostech, v každém svalu. Krok za krůčkem jdete k té příjemné posteli. Je pevná a přitom měkká. Ta postel je měkká a přitom pevná. Hlavně pěkná, teplá. Teď už vás zahřívá a hřeje suchoučké teplo. Postel a únava, nekonečná únava. Uléháte. To je příjemné. Jejejej, to je příjemné. Ležíte, přikrývku až pod bradou, sucho, teplo, únava. A už usínáte. Teď po té námaze usínáte. Po té dlouhé cestě usínáte. Po té lopotě ve slotě konečně usínáte. Vždyť se vám chce tak spát.
spát. Tak moc spát. Oči zavřené, víčka těžká a spíte. Zavřete oči a představujte si, jak je ten příběh dál se zavřenými víčky. Únava, únava, nekonečná únava. Spíte. Konečně spíte. A to je tak dobře. Nic vás neruší. Je teplo, klid. Nerušeně spíte. Klidně tak, tak, tik, tak, tik.